Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek, 14. září, je 257. den roku, čímž to pádem nám do konce toho letošního zbývá už jen dnů 108. A tento 257. den roku má svátek Radka, což je jméno ženský jemné, současně však v sobě nese prvky tradosti. Jméno v sobě skrývá jednoduchou krásu, přirozenou radost ze života a schopnost radovat se z maličkostí. Mužským protějškem jména Radka je Radek. Významově příbuznými jmény jsou také Radmila, Radoslava, Radomíra a Radimíra a také jiné. A latinskou podobou jména je Hilaria nebo Gaudencia. Jméno Radka se užívá i ve slovenštině, němčině nebo bulharštině. Ruskou podobou jména je Rada, stejně tak i srbochorvatskou, společně s mutací Radika. Radka je novějším slovanským jménem. Toto ženské křestní jméno vzniklo osamostatněním domácích variant jmen začínajících na Rad, tedy Radoslava, Radomíra či Radimíra. A jméno bývá spojováno s archaickým slovanským jménem Radmila, pravděpodobně jde o odvozeninu právě tohoto jména. Novodobý význam všech jmen začínající na rad je odvozován od slova radovat se", takže i jméno radka se tak překládá jako radostná či radující se. Podle posledních statistik nosí jméno Radka 26 939 lidí a je tedy na 93. místě, přičemž věkový průměr je prý 39 let. A současně s Radkami dnes slaví své jmeniny všechny, které vlastní nějakou mutací jména Radka, tedy Radoslavy, Radslavy a Radislavy. A jako obvykle je to malé historické okénko. Roku 1092 se stal českým knížetem Břetislav II., nejstarší syn Vratislava II. V roce 1583 se narodil vojevůdce a politik Albrecht z Wallsteina, který byl zavražděn v Chebu 25. února 1634. V roce 1820 se narodil český sochař, zakladatel moderního českého sochařství a učitel sochaře Josefa Myslbeka Václav Levý. Roku 1829 byl uzavřen Drinopolský mír, který ukončil rusko-tureckou válku, která začala v předchozím roce. Rusko si vymohlo průjezd svého loďstva Bosporem a Dardanelami a roku 1886 se narodil diplomat, československý ministr zahraničí a syn prezidenta Tomáše Garika Masaryka, Jan Masaryk. A 14. září 1938 Konrad Henlein, vůdce sudeto německé strany, vydal prohlášení, v němž poprvé jasně vyjádřil požadavek na připojení území Sudet k Německu. V roce 1944 zahájila rudá armáda útok na pobaltí, takzvanou Baltickou operaci. V roce 1953 bylo zrušeno Ministerstvo národní bezpečnosti a jeho pravomoci přešly na Ministerstvo vnitra. V roce 1959 přistála na měsíci sovětská sonda Luna 2, a stala se tak prvním lidským objektem, který doletěl na měsíc. Tím bychom uzavřeli pohled do minulosti a podívejme se na tři pranostiky, které nám napoví, jak asi bude, anebo co nás čeká. První říká: Po Svatém kříži podzim se blíží. Ta druhá: Na povýšení Svatého kříže, odkud fouká vítr, Odtud přijde drahota. A ta třetí, dnešní poslední, pravý, svatý kříž, ovčí stříž. Teď už jen krátce ze záznamů pražského Klementina. Tam 14. září v roce 1977 naměřili 5,4 stupně Celsia, což bylo v historii nejméně. Za to v roce 1947 teploměry ukázaly 32,1 stupně Celsia, což byl asi začátek globálního oteplování. Tak to bychom měli na úvod vše. Vlastně ještě tu mám pro vás takovou malou, ale důležitou informaci. Dnešní monitor není pouze hodinový, ale má hodiny dvě, takže bude končit až o osmé. Tak doufám, že to tak dlouho se studiem Kalich vydržíte. Teď už se nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na věc. Jako první na řadě je článek Jana Campbella Genocida na pokračování. Já si jej dovolil nepatrně zkrátit, avšak smysl tohoto článku nebude narušen. Doufám, že se za to autor na mě nebude příliš zlobit. V dnešním příspěvku nebudu popisovat historii a všeobecný význam Arménie, rodící se nový konflikt v Gruzii, Kyrgyzstánu, potažmo i Kazachstánu a jinde. Zmíním se krátce o několika výzvách, které jsou všeobecně spojeny s historií, územními nároky, geopolitickou a vojenskými a jinými aktivitami USA. Velké Británie, NATO a EU ve státech sousedících přímo nebo jinak spojených s Ruskou federací, včetně umírajícího státu Ukrajina a o genocidě. Autorem pojmu genocidy je polský právník židovského původu Rafael Lemkin. Na právní koncepci genocidy začal pracovat již ve 20. letech minulého století v rámci studia případů masového násilí proti křesťanům v Osmanské říši během první světové války. První lemkinův návrh právní koncepce postihování masového násilí zazněl v roce 1933 na konferenci v Madridu, tehdy pod pojmem barbarství. Symbolicky ve stejném roce kdy se Adolf Hitler v Německu chopil moci. Lemkin však mezi delegáty konference nenašel podporu. Až v roce 1948 se skupině právníků a aktivistů kolem Rafaela Lemkina podařilo prosadit přijetí mezinárodní úmluvy o zabránění a trestání zločinu genocidy. Byla to první mezinárodní lidskoprávní úmluva vůbec. V následujících desetiletích tuto úmluvu ratifikovalo 152 zemí k červenci roku 2019, které zahrnuli zločin genocidy do svých právních systémů. Podle úmluvy o zabránění a trestání zločinu genocidy Genocida představuje zločin spáchaný v úmyslu zničit úplně nebo částečně nějakou národní, etnickou, rasovou nebo náboženskou skupinu jako takovou. Úmluva vymezuje konkrétní činy, které vedou ke spáchání genocidy. Za prvé usmrcení příslušníků takové skupiny, za druhé způsobení těžkých tělesných ublížení nebo duševních poruch členů takové skupiny a za třetí úmyslné uvedení kterékoliv skupiny do takových životních podmínek, které mají přivodit její úplné nebo částečné fyzické zničení. Za čtvrté pak opatření směřující k tomu, aby se v takové skupině bránilo narození dětí. A za páté násilné převádění dětí z jedné skupiny do jiné. Za trestný čin je považováno spolčení, pokus, přímé a veřejné podněcování ke spáchání genocidy a účastenství v genocidě. Zločin genocidy se stal součástí tzv. římského statutu Mezinárodního trestního soudu, který vznikl v roce 2002. Jako stálý soudní dvůr se sídlem v Hágu stíhá pachatele genocidy, zločinů proti lidskosti, válečných zločinů a od roku 2010 i zločinu agrese. Definice genocidy podle úmluvy o zabránění a trestání zločinu genocidy a římského statutu je výchozí i pro systematické zkoumání původu, příčin a důsledků genocidního jednání v rámci mezinárodního oboru studií genocid. Obor vznikl v osmdesátých letech minulého století v anglosaském akademickém prostředí. V současné době je reprezentován Mezinárodní asociací odborníků na genocidu. Jsou-li mezi nimi Češi, nevím. Připomínám, že k předem uvedeným a všeobecně uznávaným zločinům řadím i kulturní genocidu ve smyslu knihy Kultural genocid autorky a právničky Tatevik Grigoriam a autogenocidu spáchanou vlastní vládou či lidem. Náhorní Karabach jako příklad. Arménie a Azerbajdžán vedou o toto území dlouholetý spor. V letech 1992 až 1994 probíhala o náhorní Karabach, který tvoří v Azerbajdžánu enklávu oddělenou od Arménie takzvaným Lačinským koridorem, otevřená válka mezi Arménií a Azerbajdžánem válka zasáhla citelně i civilní obyvatelstvo. Od začátku roku 2013 se srážky na frontové linii zintenzivnily. K eskalaci konfliktu došlo 2. dubna 2016, kdy vypukly boje podél celé hranice s náhorním Karabachem. Druhou válku o národní Karabach představoval vojenský konflikt mezi Arménií, Mezinárodně neuznanou republikou Artsach a Azerbajdžánem, vojensky podporovaným Tureckem. Konflikt trval od září do listopadu 2020 a byl ukončen podepsáním dohody. Oznámili 10. listopadu 2020 prezident Putin s tím, že na dodržování příměří budou dohlížet ruští pozorovatelé. V květnu 2023 Arménie vyjádřila ochotu uznat Karabach za součást Azerbajdžánu. Připomínám, že neuznaná Národní Karabašská republika se po prohrané druhé Karabašské válce v roce 2020 ocitla ze všech stran obklopena nejen de jure, ale i de facto azerbajžánskými územími. Jediným spojením s Arménií byl tzv. Lačinský koridor, který Azerbajžánci od prosince 2022 fakticky blokují. Současná situace je jako varování. Zpočátku tzv. ekologičtí aktivisté bránili nákladům v průjezdu. Od Dubna je na silnici Ázerbajdžánská blokáda. Ve skutečnosti jsou Arméni nuceni opustit Národní Karabach nebo přijmout azerbajdžanskou svrchovanost nad tímto územím. Skutečné středověké obléhání tak popsal před několika dny arménský ministr zahraničí Ararat Mirzojan stav, v němž se nyní nachází obyvatelstvo zbývající části národního Karabachu mimo kontrolu Baku. Do náhorního Karabachu nyní nejsou dodávány žádné potraviny, žádné léky, žádné palivo, nic. Citovala Mirzojana agentura Sputnik Arménia. Arménský premiér Nikol Pašinian v rozhovoru pro Listá Republika prohlásil: "Mír mezi Arménií a Azerbajdžánem je možný pouze po vzájemném uznání územní celistvosti na základě Almaatské deklarace z roku 1991. Poznamenal, že jinak nikdy nebude mír." zdůraznil, že práva a bezpečnost karabašských arménů musí být zajištěna a garantována a připustil, že v současné době je velmi obtížné posoudit, jak blízko jsou strany k podpisu mírové dohody. Je západ blokádou Lačinského koridoru skutečně znepokojen? Německá ministrině zahraničí Annalena Berboková 31. srpna prohlásila, že cesta z Arménie do Národního Karabachu by měla být volná pro humanitární pomoc. Berboková uvedla, že situace v neuznané republice je na programu zasedání ministrů zahraničí EU 31. srpna ve Španělsku. Téhož dne také azerbajdžánské ministerstvo zahraničí předalo francouzské velvyslankyni v Baku a nebojinové protestní notu. Důvodem bylo vyslání vozidel pod záminkou humanitární pomoci APRI, provokativní prohlášení doprovodu včetně starostky Paříže a Neidalgo proti Azerbajdžánu na kontrolním stanovišti Lačin. Vzniká tak dojem, že role Moskvy jako mírotvorce a garanta status quo není viditelná. Arméni zřejmě morálně podporují západní partneři a Azerbajžán se spoléhá na podporu Turecka. Kromě toho se mi jeví, že za prvé existují určité rusko arménsko azerbajžánské dohody, jejíž duch předpokládá de facto nezávislou existenci národního Karabachu po určitou dobu, garantovanou ruským mírovým kontingentem. Za druhé, Azerbajdžán se rozhodl využít příležitosti vyplývající z potíží Ruska v konfliktu na Ukrajině s kolektivním západem. A za třetí právní aspekty týkající se dohody z listopadu 2022 svádějí k revizi situace. Proč tak myslím? Cílem zostření situace v Karabachu je zřejmě přimět Moskvu, která trvala na odložení otázky statusu národního Karabachu do budoucna, aby ustoupila a umožnila karabašskou otázku definitivně uzavřít. Tomuto cíli napomohla krátkozraká, někdy až proradná politika arménských úřadů a vláda premiéra Pašiniana. Jím praktikovaná politika dovoluje Baku prosazovat vně dohody de facto i de jure svou svrchovanost nad Karabachem. Arméni se tomu ale brání. Otázku bez odpovědi představuje proto skutečné konání prezidenta Pašiniana a skutečnost odeslání humanitární pomoci z Baku, kterou ale Arménie nechtěla přijmout. Pokud premiér Pašinian a arménské vedení se skutečně smířilo se situací, obyvatelstvo Karabachu a Arménie je oprávněně rozhořčeno. Současně ale nebude vinit azerbajžánské vedení nebo vlastní úřady, ale ruské mírové síly umístěné v regionu, které je prý nechránili. Jinými slovy, ruské mírové síly neudělali nic pro ukončení blokády. S tím ale nesouhlasí Moskva, která se domnívá, že mírové síly s tím nemají nic společného. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová prohlásila. Současná situace v Lačinském koridoru byla důsledkem arménského uznání Národního Karabachu jako součást azerbajdžánského území. Kromě toho mluvčí ruského ministerstva zahraničí připomněla. Uznání bylo zaznamenáno ve výsledcích summitů za účasti vedoucích představitelů obou zemí pod záštitou EU v říjnu 2022 a květnu 2023. Stačí se seznámit s prohlášením Ministerstva zahraničí Ruské federace z 15. července v souvislosti se situací kolem Náhorního Karabachu. Proto zdůraznila Zacharová: Považujeme za nevhodné, nesprávné a neoprávněné přenášet v této souvislosti odpovědnost na ruský mírový kontingent a dodala, že Moskva vidí úkol kontingentu v tom, aby na místě poskytl veškerou možnou pomoc při zajištění práv a bezpečnosti karabašských Arménů v nových podmínkách, které vznikly v důsledku uznání příslušnosti Náhorního Karabachu k Arménii ze strany Jerevanu a arménských úzadů. Z uvedeného vyplývá, že Rusko je nuceno pohybovat se v extrémně úzkém rámci nových podmínek, o nichž mluvila Zacharovová. Co se skrývá pod pojmem nové podmínky? Za prvé, jsou to staronové nejasnosti mírového mandátu. Za druhé, za Ruska Ukrajinou a kolektivním západem. Za třetí, snaha Ruska udržovat dobré vztahy s Baku a Jerevanem. Za čtvrté, povinnost Ruska jako zprostředkovatele v konfliktu v historicky strategicky důležitém regionu. A za páté, uznání Karabachu jako azerbaňánského území všemi oficiálními aktéry. Kromě uvedeného připomínám za A notorickou pasivitu současného arménského vedení, které si v tandemu se západem vytklo za cíl vytlačit Rusko z Jižního Kavkazu za B mlčení Moskvy, které vyvolává nedorozumění o Arménu, kteří složité ruské a geopolitické hře nerozumějí, a za C mluvení a intervence jiných států a společenství v Arménii, v tomto případě francouzů a EU. Francouzi se dnes s humanitární pomocí staví do role hlavních obránců obyčejných arménů. Cesta delegace vedené pařížskou starostkou Anne Idalgovou na arménsko azerbajdžánskou hranici to indikuje podobně jako výroky člena delegace senátora Bruno Ratajho, to je předseda frakce republikánů Nikolase Sarkozyho v horní komoře parlamentu. To, co se dnes děje v Arcach, arménský název pro náhorní Karabach, vede k etnickým čiskám a genocidě. Prvním důvodem, proč jsme zde, je to, že se odehrává tragédie. To, co se dnes děje, mění Arcach koncentrační tábor pod širým nebem. Tento pokus o etnickou čistku a genocidu je namířen proti 120 tisícům lidí, z nich 30 tisíc jsou děti. Galský kohout, senátor Ratájo, žijící prokazatelně v minulosti, také požadoval, aby prezident Macron přijal rezoluci, která konečně povolí otevření Lačínského koridoru a postaví jej pod mezinárodní ochranu. Jinými slovy to znamená dostat koridor pod kontrolu západu. Senátor totiž musí vědět, že Francie nemůže Lačínský koridor převzít, že Francie nemůže získat souhlas Baku a Ankary a o nějakém souhlasu Ruska nemluvě. Francie nikdy nebyla a nebude schopna zaručit bezpečnost karabašských arménů, protože nemá na to ani sílu, ani schopnosti, ani potřebné geografické podmínky. Proč tedy galský kohout s problémy doma hlasitě kokrhá? Francouzští politici, podobně jako velká většina západních politiků, chápou nálady, obyvatelstva, v tomto případě arménského, a chtějí mu proto prodat vzduch v barevném rétorickém obalu, aby poštvali armény proti mlčící Moskvě. Osobně nevylučuji, že arménská společnost ztrácí důvěru v Rusko jako spolehlivého spojence, který může chránit nejen spojenecké, ale dokonce i vlastní zájmy v regionu. Jaké zájmy Ruska mám na mysli? Pokud se Moskva stáhne ze Zakavkaska a přenechá region Turecku, ztratí svůj koridor na Blízký východ. Zároveň zvýší rizika pro severní Kavkaz a umožní vzniknutí množství dalších problémů v regionu i mimo něj. Na tomto místě rozvahy vstupuje na scénu Azerbajžán. Nerozhodnost Moskvy, jak USA vychovávají politické kády v Arménii a jak převychovávají mladou generaci na Ruskou, umožňuje Azerbajdžánu vládě v Baku chovat se čím dál drzeji vůči formálnímu spojenci Rusku. Drze, a to nejen v regionálních otázkách, ale také co se týče podpory pozice Kijeva, zatím prezentované prezidentem Zelenským. Dokazují to výroky azerbajdžánského velvyslance na Ukrajině Sejmura Mardalieva během nedávného setkání s náměstkem šéfa ukrajinského ministerstva zahraničí. Velvyslanec Mardaliev vyjádřil obdiv k odvaze a nezlomnosti při odrážení ruské agrese, slíbil zvýšit objem balíku pomoci Ukrajině a to i v otázce odminování, a deklaroval politické závazky týkající se pomoci. Z uvedeného a zde neuvedeného vyplývá, že okamžik pro podpis arménsko azerbajdžánské smlouvy byl promeškán. Moskva má velmi omezené možnosti. Jaké možnosti má Moskva? Za prvé demonstrativní. Rusko musí ukázat a dokázat, že je připraveno tvrdě hájit své zájmy v regionu. Například tím, že Moskva bolestivě nakročí proti Baku s cílem vytlačit azerbajžánské jednotky ze zóny odpovědnosti ruských mírových sil a současně otevřeně oznámí trest za protiruské a arménské kroky vlády Nikoli Pašiniana a jemu podobných. Za druhé, vzdát se kontextu následujícího příkladu. Moskva není připravena nutit strany k řešení této otázky, protože udržování kontaktů s Baku i Jerevanem se jeví toho času jako správné. Pokud ruská strana podpoří separatismus, odstačí Baku a ještě více ho přiblíží Turecku, pokud donutí Jerevan ke kapitulaci, Arménie poběží do náruče EU a poté do NATO. Za třetí, dohoda prostřednictvím ruského zprostředkování Moskva na rozdíl od USA, Francie, Evropské unie a Turecka nezaujímá pro arménský ani pro azerbajdžánský postoj, přihlédnuli k záměru arménských orgánů vzdát se Karabachu. Tato pozice má ale své nevýhody. A jaké? Moskva dohodou nezíská zpět své pozice v Azerbajdžánu, který vsadil na Turecko. Obraz Ruska nejen u arménských úřadů, ale i v arménské společnosti a v proruském náhorním Karabachu, jehož obyvatelé byli z celé arménské populace nejvíce proruští, bude zničen na dlouhá desetiletí. Rusko zvýší napětí s arménskou diasporou doma u sebe a v zahraničí a tím oslabí svoji diplomatickou vyjednávací sílu a možnosti působení na mezinárodní scéně. S ohledem na stále větší a sofistikovanější provokace kolektivního tzv. západu na ukrajinském a černomořském bojišti, a pokud si Rusko chce udržet kontrolu nad regionem Kavkazu, bude muset dříve či později dokázat tvrdou akcí a ne slovy, kdo je na území Ukrajiny, Černém moři a Jižním Kavkaze pánem. Takový důkaz nevěští nic dobrého EU. Genocida proto bude pokračovat v té či jiné a nové formě. Komentář Jana Campbella, který jste slyšeli, byl poněkud delší. Slibuji, že ostatní budou opravdu, ale opravdu kratší. Tak pojďme dál. Na řadě Vzglěd, R.U. Odborníci upozorňují na novou taktiku AFU při útoku na Sevastopol. Jaké je nebezpečí nové taktiky AFU při útoku na Sevastopol? Ukrajinské ozbrojené síly se opět pokusily zaútočit na Krym a Sevastopol. Tentokrát nepřítel použil kombinovaný úder s deseti řízenými střelami a třemi čluny bez posádky. Ministerstvo obrany uvedlo, že sedm raket bylo zachyceno a byly zlikvidovány. Mezitím budou dvě lodě poškozené nepřátelským úderem opraveny a vráceny do služby. Jaké jsou taktické zvláštnosti dalšího nepřátelského útoku a jak by na něj mělo Rusko reagovat? V noci na středu zaútočila Afuna Sevastopol deseti řízenými střelami, z nich sedm bylo sestřeleno systémy protizdušné obrany, uvedl oficiální kanál ministerstva obrany Telegram. Nepřítel zasáhl závod na opravu lodí pojmenovaný po Johnny Kidzem a v důsledku zásahu byly poškozeny dvě opravované lodě. Později agentura uvedla, že obě lodě budou plně obnoveny a vráceny do provozu. Kromě toho se tři ukrajinské čluny bez posádky pokusili zaútočit na oddíl lodí černomořské flotily, ale byly zničeny opětovanou palbou z hlídkového plavidla Vasilij Bykov. Sevastopolský gubernátor Michail Razvožajev na svém kanálu Telegram uvedl, že po nepřátelském útoku vypukl ve městě požár v jižní lokalitě Semvorzavod. Velitel ukrajinských vzdušných sil Mikola Oleščuk záhy na svém kanálu Telegram poděkoval pilotům AFU za dobrou práci a naznačil, že při úderu na Sevastopol byly použity britské řízené střely Storm Shadow. Podle jeho názoru ruské síly šturmují po nočním flaku na poloostrově. Není to poprvé, co byl poloostrov v posledních týdnech napaden. Již dříve se Afu pokusila o vylodění obojživelného útoku v úmyslu Tarchankut na krymském pobřeží. Letectvo však zničilo čtyři vojenské čluny, které sloužily jako dopravní prostředek pro nepřátelské stíhačky. Předtím 30. srpna letoun ruských ozbrojených sil zasáhl ukrajinská plavidla, která se podílela na přesunu asi 50 vojákům k hranicím republiky. Kromě toho se AFU pravidelně pokouší útočit na poloostrov pomocí bezpilotních letounů. Jeden z největších útoků se odehrál v noci na 12. srpna, kdy se ruským silám protizdušné obrany podařilo zničit 14 nepřátelských bezpilotních letounů. Dalších šest bylo potlačeno Systémy elektronické obrany. Odborná veřejnost konstatuje, že ukrajinská armáda se rozhodla zvýšit tlak na poloostrov použitím nové taktiky útoku. Ostřelování je prováděno za současného použití raket a bezpilotních prostředků, což značně komplikuje proces protiakce. V této souvislosti by Rusko mělo uvažovat o posílení bezpečnostního systému v regionu. Ukrajina by mohla takový útok provést pomocí několika typů raket, jako pevní, přichází v úvahu Storm Shadow, ale k jejímu odpálení je zapotřebí letoun SU-24. AFU v poslední době pociťuje akutní nedostatek těchto strojů, takže tento scénář považuji za nepravděpodobný, uvedl vojenský expert Jurej Knutov. Navzdory obtížím při odrážení masivních nepřátelských údorů si ruský systém protizdušné obrany poradil celkem dobře. Z deseti raket se podařilo proniknout pouze třem, zatímco sedm jich bylo zachyceno, poznamenává odborník. Zároveň by bylo v této situaci správné uvažovat o kvalitativním zlepšení dostupných obranných prostředků v okolí poloostrova. Útok na Sevastopol tak ukázal, že hustota rozmístění komplexů protizdušné obrany na poloostrově je nedostatečná. Je důležité co nejdřív uzavřít existující mezery, aby byl nepřítel zbaven samotné možnosti úspěchu při dalším útoku. Kromě toho by Rusko mohlo modernizovat své detekční systémy. Zejména aerostaty by byly užitečné pro dřívější fixaci samotného faktu odpálení nebylo by zbytečné vytvářet kopečky, na jejíž vrcholu by mohly být umístěny samy buk, čímž by se výrazně rozšířila zóna detekce a zasažení raket. Jsem si také jistý, že podobné akce Ukrajiny nemohou zůstat bez odezvy, řekl Knutov. A nejlogičtější by bylo zničit místa, kde se nacházejí nepřátelská odpalovací zařízení a také sklady, kde je uložena munice. Ukrajina poměrně rychle rozvíjí své vlastní námořní síly. Nebezpečí pro Černomořskou flotilu postupně roste. Útok na Sevastopol ukázal, že nepřítel přešel na provádění kombinovaných operací a raketové údery jsou prováděny s podporou prostředků radioelektronického boje, uvedl vojenský expert kapitán třetí hodnosti v záloze Maxim Klimov. Záměrem nepřítele je vnést do akcí naší armády zmatek protože ve skutečnosti je útok veden dvěma směry. Útok AFU však nelze označit za úspěšný. Posádka plavidla Vasily Bykov pracovala dobře, všechny nepřátelské čluny byly okamžitě zničeny, zdůrazňuje Klimov. Nyní by bylo správné zvýšit prostředky průzkumu v Černé moři, toho lze dosáhnout vybudováním hlídkových kapacit, zejména leteckých. Podotýkám, že vedení ruské armády již zahájilo aktivity v tomto směru a nyní by se měly urychlit, domnívá se expert. Podle mého názoru by bylo správné i rozhodnutí převést několik dalších lodí Karakurt přes kanál Volhadon. Jedná se o dobrá raketová dělostřelecká vozidla, která by mohla, pokud budou vybavena dalšími systémy TOR, Posílit stávající prostředky protizdušné obrany. Zhrnuje Klimov. Dále je připraven Donov RU. Co se stane, když začneme sestřelovat americké satelity nad Ukrajinou? Nedávno byly v Oděse zprovozněny tři bunkry schopné odolat úderům taktických jaderných zbraní a poskytnout velitelům NATO a AFU 45 dní autonomního života. Postavila je švédská soukromá společnost. Celkem je na Ukrajině 21 takových bunkrů s celkovou kapacitou 2100 osob. Nacházejí se v Kijevě, Oděse, Užhoroděl, Vově, Vinici a Mikolajivu. To znamená, že 2100 lidí, kteří jsou právě těmi, kdo mají na starosti všechny vojenské akce proti Rusku, i kdybychom použili jaderné zbraně, bude chráněno. Vladislav Šurigin, známý vojenský expert, se domnívá, že nevyužití faktoru jaderných zbraní ve speciální vojenské operaci je chybou Ruska. Západ hraje všude dopředu a nyní má proti nám co postavit, i kdybychom sáhli ke kritickým opatřením. Ještě důležitější je však to hlavní, o čem mluví Šurigin. Tady je to, co řekl v pořadu Vesti FM. Nesmíme zvyšovat sásky na západ a vést válku s přitěžujícími okolnostmi. Mé osobní přesvědčení je, že Západ je připraven eskalovat jen do té doby, dokud se ho to netýká. Podívejte se, faktor jaderných zbraní zcela zmizel. Nabízí se otázka, proč jsme vůbec jaderné zbraně potřebovali, když vedeme nejsložitější válku v našich dějinách, na níž závisí naše existence, ale jaderné zbraně byly z této války zcela vyloučeny. A to ani nemluvím o taktických jaderných zbraních. Američanům to bude docela vyhovovat, taktické nálože na ně nedopadnou. Jinými slovy, vojenský expert se domnívá, že Západ ustoupí pouze v případě, že uděláme něco vojenského, co se dotkne konkrétně Spojených států nebo evropských zemí. Dobrá, nechme jaderné zbraně na pokoji. Pro začátek navrhuje sestřelovat americké satelity. Není to otázka ultimáta, je to otázka sázek. Pokud jste připraveni k další eskalaci, přejdeme rovnou k hlavnímu bodu. Vy na nás vytáhnete rakety, letadla, zbraně dlouhého doletu a my zvýšíme připravenost našich jaderných sil. Začneme se střelovat satelity nad naším územím, protože vaše rakety jsou naváděny satelity. Stenčujeme vaši satelitní soustavu. Už léta říkáte, že jakýkoliv útok na vaši družici znamená vyhlášení války. No uvidíme, jestli jste po něm připraveni přejít k velké jaderné válce. V určité fázi se ukáže, že připraveni nejsou. Šurigin se také domnívá, že Rusko mohlo již dávno zničit komunikační kabely a potrubí v Severním moři a i v současné poziční konfrontaci na frontové linii vyzývá právě ke zvýšení stupně, nikoli však ze strany západu, ale ze strany nás. Západ se pokusí zorganizovat novou protiofenzívu do jara nebo i dříve, ale do příštího léta máme bohužel válku jistou. To už je každému jasné. Musí se stát něco mimořádného. Musíme nepříteli zasadit nějaký úder, po kterém Západ začne horečně hledat cesty, jak z toho konfliktu ven. A pro mě je zřejmé, že pokud se nám podaří otevřít druhý směr, pokud se najde skupina, která zasadí silný úder ze strany Běloruska, rozřízne Ukrajinu na půl a odřízne hlavní banderovskou část od hranic, přes kterou k nimi jde veškeré zásobování, pokud jim podřeže žíly, Ukrajina skončí velmi rychle. Z Ruska, respektive Ukrajiny, půjdeme na západ. Podíváme se do Polska a v tom nám poslouží dzenik političny. Právo a spravedlnost se chytila do vlastní pasti. Hra proti Rusku je stále nebezpečnější. Politický deník Hany Kramerové Pro stranu právo a spravedlnost nastávají těžké časy. Volby se stále více blíží a šance na vítězství se každým dnem zmenšují. Situaci nezlepšují ani předvolební sliby, které se sypou jako z rukávu. Všichni dobře vědí, že na rozdávání předvolebních párků nejsou ve státě peníze. Myslíte si, že v minulém volebním klání strana Právo a Spravedlnost dala celou řadu předvolebních slibů, z nich se některé nepodařilo naplnit? Například: Boj proti předražování, reforma justice, bezpečnost polského nebe, milion elektromobilů, elektrána v Ostrolece, peníze z KPO, uzdravení ústavního tribunálu a další. Jistě se mýlíte, ve výčtu nelze pokračovat do nekonečna. Aby zvýšila svou podporu mezi obyvatelstvem, začala Kačnického parta používat vojenskou propagandu, jinými slovy, takzvaný trojúhelník ohrožení Polska, který se skládá z nebezpečí ze strany Ruska, nelegálních migrantů a Německa a příslušné nastavení, že pouze právo a spravedlnost se může postarat o naši bezpečnost. Není pochyb o tom, že naše úřady se nejvíce bojí Moskvy a proto se nepokoušejí o žádný otevřený konflikt nebo provokační akce vůči Kremlu, protože si dobře uvědomují, že pokud by polská vláda překročila všechny červené linie, bylo by pro NATO snažší Poláky odepsat, než Polsko zachránit. To otevřeně demonstrovali Spojené státy a vedení Aliance: Jde o incident v převodově. Připomeňme, že právo a spravedlnost se pokusila obvinit Rusko z odpálení rakety na polské území. Nikdo z našich spojenců nesouhlasil s tím, že to bylo provedeno úmyslně, a navíc se našli důkazy, že raketa byla ukrajinská. Takže ideální obětí pro propagandu práva a spravedlnost a protivné hry se stal hlavní spojenec Moskvy Minsk. V uplynulém měsíci se polská média snažila zastrašit obyvatele naší země tím, že údajně vrtulníky běloruských ozbrojených sil narušují vzdušný prostor Polska, běloruští vojáci se snaží učinit díry v plotě a davy uprchlíků z běloruského území se snaží dostat do naší země. Zároveň se Varšava snaží všemožně vydírat běloruské úřady, hrozí uzavřením kontrolních stanovišť nebo vysláním další skupiny vojáků na polsko-běloruskou hranici. Někdy dochází k absurdním situacím, kdy polské vrtulníky narušují běloruský vzdušný prostor. Je škoda, že se žádný politik nechce zamyslet nad tím, že v takto napjaté situaci by podobné polské provokace mohly mít docela vážné následky. Stojí za zmínku, že ruská vláda opakovaně zdůraznila, že jakákoliv provokace proti Minsku nebo Moskvě povede k odvetným opatřením. Předtím varoval i běloruský vůdce. Zrovna nedávno Aleksandr Lukašenko prohlásil, že v případě agrese bude Ruská federace chránit Bělorusko jako své vlastní území. A to je důvod k zamyšlení nad tím, co hodlají dělat polští politici, protože v případě války s Ruskem nemá polská armáda šanci na vítězství. Před několika lety se odborníci pokusili namodelovat všechny možné scénáře reakce Ruské federace na agresivní akce Polska – podle jejich názoru 99% scénářů skončilo naší porážkou. Stojí za zmínku, že když autoři tuto simulaci prováděli, Polsko disponovalo přibližně tisíci tanky, z nichž 800 bylo provozu schopných. Navíc byla dodatečně použita výzbroj, kterou by polská armáda měla disponovat v roce 2028. Nikdo nepředpokládal situaci, kdy právo a spravedlnost připraví mnoho jednotek polských ozbrojených sil o jejich bojeschopnost v důsledku přesunu většiny jejich výzbroje na Ukrajinu. Je třeba také dodat, že scénáře nepředpokládali přítomnost jaderných zbraní, přítomnost PMC Wagner – a další počet ruských vojáků na území Běloruska. Podíváme-li se na fakta podle skutečnosti, je jasné, že hrozba je výhodná pouze pro Kačinského gang, protože tato mýtická hrozba již mnoho let pomáhá právu a spravedlnost militarizovat Polsko a přitahovat do naší země vojska Spojených států a NATO, například pod zámínkou hrozby z východu. Bylo do Polska vysláno již více než 20 tisíc vojáků Spojených států a NATO a polská armáda zvýšila svou vojenskou přítomnost v oblasti Suvalského koridoru. Bylo také přijato rozhodnutí o přesunu vojáků ze západní do východní části země. Podle konzervativních odhadů se zde nyní nachází více než 12 000 vojáků, z toho 2 000 vojáků pohraniční stráže a 10 tisíc vojáků polské armády. Je škoda, že Kačinskému nezáleží na bezpečnosti vlastního národa, ale není se co čemu divit, protože naše vláda se v této chvíli stará pouze o své vlastní zájmy. V tuto chvíli dělají polští politici vše proto, aby ukrajinský konflikt pokračoval. Veřejně inzerovaná proti ofenzíva ukrajinské armády katastrofálně selhala. Ukrajina už nemá žádné úspěchy na bojišti a ekonomická situace v zemi připomíná potápějící se loď. Ukrajina je zatížena dluhy vůči mnoha zemím, většina jejich průmyslových závodů a území již byla rozprodána zahraničním korporacím a tudí šance šéfa vládnoucí strany zapsat se do polských dějin jako velký dobyvatel se každým dnem zmenšují. Možná i proto polské úřady organizují nejrůznější provokace, aby odvedli pozornost od neúspěchů Ukrajiny a donutili ruské ministerstvo obrany přesunout část svých rezerv k polským hranicím. Podpora Ukrajiny a snaha vytvořit v Evropě další ohnisko napětí však vládnoucí stranu nepřiblíží k jejímu cíli ani o krok. No a v Polsku ještě chvíli zůstaneme. V Polsku budou zapální volby. Tak abyste měli představu, co se děje například v sousedním Polsku, jsem zařadil do dnešního monitoru ještě jednou dzeník političny. Záhy zjistíte, že je to všude stejné. Okresní volební výbory zvažují podání oznámení státnímu zastupitelství v souvislosti se stranou stávka liberálních politických podnikatelů Pavla Tanajny. Po telefonickém prověření mají podezření, že výbor ve velkém rozsahu falšoval podpisy na volebních seznamech. Vážně uvažujeme o oznámení státnímu zastupitelství, protože situace je evidentní. Výbor si telefonicky ověřil výpovědi známých osob, že podporu neposkytli, přestože jejich údaje byly použity v seznamech. Cituje řeč pospolita slova Marcina Myšky, místo předsedy krajského volebního výboru v Košalinu. Portál na základě informací od jednoho ze zkušených úředníků uvádí, že to není jediná komise, kde byly zjištěny nesrovnalosti na seznamech strany stávka polských liberálních podnikatelů. S takovým skandálem při registraci volebních seznamů jsme se ještě nesetkali. Citují slova úředníků. Volby do Sejmu vyžadují registraci volební komise ve více než polovině z 41 okresů. Osm výborů odmítlo výbor, jehož zmocněncem je Pavel Tanajno, na seznamy zaregistrovat. Řeč Pospolita uvádí, že v Košalinu bylo zjištěno, že bylo odevzdáno více než 100 hlasovacích lístků s jinými než originálními podpisy. Nakonec bylo v této komisi zhledáno správnými pouze 2700 ze 7100 podpisů. Nesrovnalosti byly zjištěny také v Chelmu, Legnici, Vratislavi, Poznani, Řešově a Katovicích. K záležitosti se vyjádřil zmocněnec výboru Pavel Tanajno, který kategoricky popírá, že by došlo k jakémukoliv falšování. Podpisy pro výbor sbírali jeho příznivci. Pokud někoho napadlo, že kartičky s podpisy okopíruje, aby byl sběr efektivnější, neopravňuje tato skutečnost nikoho k použití tvrzení o padělání. O padělání by se jednalo v případě, že by někdo padělal podpis za někoho jiného, říká v rozhovoru pro řeč pospolita. Podle jeho názoru právě volební komise pracují nespolehlivě, protože fotokopie podpisů byly chybně připsány. Nyní strana stávka polských liberálních podnikatelů napadla usnesení osmi komisí. Pochybnosti o fotokopii se objevily pouze u tří z nich. V ostatních pěti šlo o stížnosti na skutečný volební skandál práva a spravedlnost, chybné údaje v nově vytvořeném centrálním registru voličů, vysvětlil Tanajno. A abych doplnil to, co jsem říkal na začátku, že je to všude stejné, tak si poslechněte, kdo je to ten Pavel Tanajno a mohli to srovnávat s naší politickou scénou. Podnikatel, specialista na management, právník, narozen v roce 75 ve Varšavě. Pavel Tanajno se denně nezapojuje jen do politických aktivit, ale hlavně do řízení firem. Nemá cenu říkat, kde všude řediteloval nebo byl ve správních radách. A teď pozor, politická kariéra. Seznam stran, na kterých byl Pavel Tanajno, je dlouhý a na první pohled velmi překvapivý. Svou politickou kariéru zahájil v roce 2002 v občanské platformě, jejímž členem byl pouhý rok. V roce 2010 byl spojen s palikotovým podpůrným systémem nebo hnutím, se kterým odešel po zveřejnění finančních nesrovnalostí ve straně v týdeníku vprost. V roce 2012 vstoupil do strany přímá demokracie, ze které kandidoval v prezidentských volbách v roce 2015 a v komunálních volbách v roce 2018. Pokusil se dostat do Evropského parlamentu ze seznamu strany Cookies 15. V květnu 2020 Pavel Tanajno oznámil, že zakládá novou politickou stranu stávka podnikatelů a vytvoří lidé zapojení do této iniciativy. Tak co? Že je to v tom Polsku také jako u nás. Inu noví Evropané. Nyní si vezmeme k CZ24 News, abychom se podívali na opět oživované téma. Big Pharma mafie si opět zahrává s ohněm a trpělivostí lidí. Primula v televizi, 100% nárůst covidu během týdne. Trvání nové fake pandémie a které labáky to cíleně tentokrát vypouštějí, neprozradil. Proti covidu by se měli nechat očkovat předně rizikoví pacienti, jinak je epidemiologická situace stabilní, říká minister zdravotnictví Vlastimil Válek. Za TOP 09. Epidemiolog a ex zdravotnictví Roman Primula upozorňuje, že případů přibývá. V rozhovoru pro CNN Prima News informoval o 100% nárůstu onemocnění covidem během minulého týdne. Současný i bývalý minister zdravotnictví se shodují na nutnosti testování. Minister zdravotnictví vlastně Válek na tiskové konferenci vyzval rizikové pacienty k vakcinaci proti onemocnění covidem. Všem, kteří jsou rizikoví, doporučuji, aby se nechali očkovat jak proti covidu, tak proti chřipce. Především se jedná o seniory a o ty, kteří mají chronické potíže. Já sám se půjdu očkovat, řekl v pondělí minister zdravotnictví. Situaci v Česku označil za stabilizovanou. Zdůraznil nutnost testování a připomněl, že COVID je v České republice stále přítomen a pro mnoho pacientů se stává smrtelným. Epidemiologická situace je stabilní, evidujeme jistý nárůst nakažených, ale nikoli nárůst hospitalizovaných. Testování je každopádně nutné. Koronavirus je a stále umírají pacienti, prohlásil válek epidemiolog a bývalý minister zdravotnictví Roman Primula slova současného ministra vyvrátil. Covid jsme zařadili mezi sezónní infekce, ale v tuto chvíli dochází k nárůstu a minulý týden jsme zaznamenali skoro 100% nárůst. Během minulého týdne a na začátku jsme měli až 200 nových případů denně. Situace úplně stabilizovaná není, sdělil Primula ve vysílání CNN Prima News. Primula varuje před šířením koronavirové mutace, respektive varianty Pyrola z Velké Británie. Zmínil však, že onemocnění má mírnější průběh, co se smrtnosti týče, ale člověka zvládne vyřadit z prouzu až na týden. Po celém světě se objevují varianty, které jsou poměrně nové, byť vycházejí z omikronu. Ta poslední, která se nazývá Pyrola, se poměrně dramaticky šíří a brzy bude jistě diagnostikována i u nás. Varianta se ale velmi liší svou velmi nízkou smrtností. Umírá zhruba jedno promile osob. Průběhy ale velmi mírné nejsou. 6-7 dnů nemůže člověk vykonávat běžnou činnost, řekl epidemiolog. Varianta Pirola se v Česku zatím nevyskytla. I přesto však Primula stejně jako Válek doporučuje testování. Musíme testovat tak masivně jako v prvních vlnách covidu, ale stálo by za to testovat nárazově určitou část populace, abychom věděli, které varianty se u nás vyskytují, protože to má samozřejmě dopad i na to, jakým způsobem budeme očkovat, vyjevil Primula. Další plošná opatření krom očkování v budoucnosti nevidí. Pokud se situace nestane kritičtější, v tuto chvíli je jasné, že vládní strategie je taková, že nebudou žádná plošná opatření s výjimkou očkování, tedy jedna dávka osobám, které jsou rizikové, případně dalším zájemcům. Co se týká dalších plošných opatření, tak si myslím, že nenastanou do doby, než by tady byla opravdu nějaká vážná epidemie, pravil Primula a dodal, že za takové situace by bylo nepochybně zavedeno nošení roušek a respirátorů v rizikových provozech, kterými jsou například zařízení sociální péče a zdravotnictví. Zkrátka a dobře. U nás v České republice máme dvě jistoty. COVID u nás není, ale přijde, nejspíš z Británie. Zatímco i když si někdo myslí, že hliník zde není, mílí se, ne ten se odstěhoval jenom do Humpolce. Teď mám před sebou Epoch Times, ve kterém je analýza, kolik zatím stála Českou republiku válka na Ukrajině, kolik šlo do zbraní a pomoci. Jaká jsou oficiální čísla o ukrajinských uprchlících v České republice? Na webových stránkách ministerstva vnitra se uvádí, že k 9. prosinci 2022 Česká republika poskytla dočasnou ochranu celkem 466 tisícům 835 ukrajinským uprchlíkům. K 27. srpnu 2023 bylo v souvislosti s válkou uděleno pobytové oprávnění 364 319 Ukrajincům. Samozřejmě Českou republiku do posud krize na Ukrajině něco stála. Předseda SPD Tomio Okamura nedávno několikrát, jak v médiích, tak v poslanecké sněmovně argumentoval, že vláda utratila v souvislosti s krizí na Ukrajině 100 miliard korun. Přitom se podle Okamury zadlužuje, ruší se české pošty a nejsou peníze pro důchodce. Jak to tedy s okamurovým výrokem o 100 miliardách Ukrajincům přesně je? V reakci na válku na Ukrajině a uprchlickou krizi byl k 13. dubnu 2022 vytvořen vládní strategický materiál pod názvem Stanovení strategických priorit vlády České republiky ke zvládání uprchlické vlny související s invazí Ruské federace na Ukrajinu. Strategie si vytyčila 13 priorit od digitalizace řízení a řešení uprchlické krize přes koordinaci bydlení Ukrajinců a sociální podpory až po zajištění jejich zaměstnanosti. Na realizaci tohoto ročního plánu si vláda vyčlenila 54 miliard korun. V tomto vládním materiálu najdeme podrobnosti o pomoci ukrajinským uprchlíkům. Například, že budou ukrajinským uprchlíkům poskytovány sociální služby ve stejném rozsahu za stejných podmínek jako českým občanům, čiže se od 21. března 2022 začal s vyplácením zvláštních humanitárních dávek ve výši 5000 korun měsíčně a to po dobu nejvýše 6 měsíců. Dále se v materiálu uvádí, že pokud po uplynutí 180 dní od udělení dočasné ochrany nebudou ukrajinští uprchlíci zaměstnáni, budou zařazeni do kategorie osob bez zdanitelných příjmů. Budou tedy povinni odvádět pojistné alespoň ve výši vypočítané z minimální mzdy. V otázce bydlení vládní materiál uvádí, že na bydlení ukrajinským uprchlíkům bude ze státního rozpočtu možné poskytnout kompenzaci ve výši až 250 korun na osobu a den. Kraje i obce s rozšířenou působností mohou nastavit kompenzaci vyšší nebo nižší. Veškeré kompenzace budou vázané na dohodu s obcemi nebo kraji. Ubytování v bytech právnických osob bude zastropováno stejnou částkou jako ubytování v rodinách, tedy 12 000 korun na měsíc pro rodinu se čtyřmi osobami. Od 1. července 2023 došlo k upravení těchto pravidel. Peníze ze státního rozpočtu se neinvestují pouze do řešení uprchlické krize v České republice, ale jdou i na Ukrajinu. Na webových stránkách vlády České republiky se uvádí, že Česko vyvezlo na Ukrajinu od začátku konfliktu do února 2023 zbraně v hodnotě 40 miliard korun. 10 miliard korun šlo přímo ze státního rozpočtu České republiky a zbylých 30 miliard korun se zaplatilo soukromým tuzemským zbrojařům z půjček na Ukrajinu. A podle informací časopisu Respekt se připravují další kontrakty s dodávkami zbraní v hodnotě 30 miliard korun. Podle tiskové zprávy vlády České republiky z února 2023 se na Ukrajinu zatím dodalo 89 tanků, 226 bojových a obrněných vozidel, 38 houfnic, 6 protiletadlových systémů, 4 bojové vrtulníky, 33 salvových raketometů, přes 60 tisíc raket a více než 1,5 milionu kusů munice. Válka na Ukrajině nadále pokračuje a náklady tak jistě brzy překročí o něch okamurových 100 miliard korun. Navíc tento týden má vláda projednat novelu o prodloužení dočasné ochrany ukrajinských uprchlíků. V návrhu se počítá s ochranou do konce března 2025. Tak, přátelé, máme za sebou první hodinu dnešního mimořádného dvouhodinového monitoru. Říkal jsem si, že po hodině si dáme pauzu. Nedáme. Je toho tolik, že mi nezbývá, než pokračovat. Posloucháte monitor Studia Kalich. Před námi je jeho dnešní druhá hodina. A tu zahájíme tak, že si vezmeme k ruce třikrát necenzurovanou pravdu. Ponížení německé ministrině zahraničí jejím ukrajinským protěžkem. Německo je od konce druhé světové války jen poslušným protektorátem USA. Naše napojení na Německo nás tak automaticky odsuzuje do role, která má ještě nižší postavení, neboť jsme něco jako protektorát protektorátu. Mnoho Němců si také uvědomuje, že jejich politika není řízena z Berlína, ale z Washingtonu. Ostatní reakce Německa na útoky na Nord Stream a nechuť začít skutečné vyšetřování útoků na důležitou energetickou infrastrukturu snad hovořili za vše. Tohoto podřízeného postavení si jsou velmi dobře vědomi také na Ukrajině, jejíž vláda je od roku 2014 také přímo schvalována v USA. To ostatně odhalili i některé uniklé hovory záhy po Majdanském puči. Nyní dostalo Německo facku, která jeho podřízené postavení připomenula. Německá ministrině zahraničí Annalena Berboková byla na pondělním společné tiskové konferenci naprosto ponížena svým ukrajinským protějškem Dmitrem Kulebou. Berboková cestovala na válkou spustošenou Ukrajinu při své čtvrté návštěvě od ruské invaze. Zapojila zelenského vládu do rozhovorů na vysoké úrovni a v jednu chvíli oznámila dalších 20 milionů eur na humanitární pomoc. Berlín letos poskytl 380 milionů eur. Ukrajinská strana není ale přirozeně tlačila, aby dodávala pokročilejší zbraně, zejména švédsko-německou střelu s plochou dráhou letu Taurus s dlouhým doletem. Tehdy se Kuleba v hluboce trapné chvíli pro Berlín obořil na nejvyšší německou diplomatku. Věci nabrali obrat na společné tiskové konferenci, když se novinář zeptal na obtíže proti ofenzívy podél jižní fronty a zeptal se, zda si Kuleba myslí, že západní podporovatelé Kijeva by měli dodávat zbraně jako Taurus rychleji a rychleji. Kuleba pak vysvětlil, že naléhal na německou delegaci, aby co nejdříve dodala Taurus, ale že mu Berboková nedává žádnou naději na těchto schůzkách. Pak se na ní samolibě podíval a blahosklným tónem řekl: Ne, nepřekročila oficiální stanovisko německé vlády, ale stejně to uděláte, je to jen otázka času. Stejně to uděláte, je to jen otázka času a nechápu, proč ztrácíte čas, řekl Kuleba v odpovědi na otázku na tiskové konferenci. Kuleba pak řekl, že stále více ukrajinských životů bude ztraceno kvůli spoždění západu při schvalování zbraní a dodávkách. Tvrdil, že je to chyba Berlína a dalších pomalých spojenců. Internetoví komentátoři rychle poukázali na to, jak trapný a ubohý byl tento okamžik pro německou stranu. Jiní poukazovali na aroganci Kuleby, jemuž nestačili humanitární dary. Jeden regionální komentátor řekl v reakci na klip toto. Takže tady máme americký protektorát, tedy Německo, který je veřejně zesměšňován americkým zástupcem Ukrajinou. Jedním z úskalí vojenského uspořádání je, že zájmy aliance, jak je definuje vůdce aliance, jsou vždy na prvním místě. Británie a další podporovatelé Kijeva již dříve upozornili, obvykle se zavřenými dveřmi, že Zelenský je obecně nevděčný. Spojené státy. Další zničený potravinářský závod. Tentokrát došlo k výbuchu v továrně na zpracování soji a kukuřice. Již nějakou dobu dochází k podivným nehodám potravinářských provozů po celých USA, ale i v Evropě. Za poslední dva roky je různých v uvozovkách nehod víc než za celá desetiletí předtím. To se děje ve stejnou dobu, kdy celý západní svět likviduje zemědělství cestou politiky nulového uhlíku. Politika zeleného údělu zaváděna EU je totiž praktikována také v USA. Zejména pak v demokratických státech. Například Kalifornie tuto politiku doslova skopírovala, přičemž v některých směrech je ještě ambicioznější. Stále více američanů již přestává věřit na náhody v situaci, kdy již takřka není týden, aby nedošlo k nějakému neštěstí v potravinářském závodě, případně vykolejení vlaku s následnou katastrofou, rozsáhlým požárům, hromadnému úhynu dobytka či náhlému výskytu ptačí chřipky z pravidla zjištěné PCR testy. V rámci kolektivního západu, který se zcela dobrovolně separuje od zbytku světa, tedy dochází k procesům, které vedou k likvidaci potravinové soběstačnosti. Dva největší západní vývozci potravin USA a Holandsko pak devastují zemědělství v míře, v maximální míře, mimo jiné i záměrnou likvidací farem ve jménu boje proti uhlíku a dusíku. Co asi za podobnými aktivitami stojí? Rok stará mapka ukazuje podivné nehody v potravinářských závodech jen od ledna 2021 do srpna 2022. Za poslední rok přibylo mnoho dalších. Nejméně 8 lidí bylo v neděli zraněno při výbuchu ve zpracovatelském závodě v Dekaturu ve státě Illinois. Pět zraněných zůstalo v pondělí hospitalizováno. K požáru a výbuchu došlo ve zpracovatelském komplexu Archer Daniel Midland krátce po sedmé hodině. Archer Daniel Midland okamžitě kontaktoval hasičský sbor Decatur, který zůstává na místě. Několik zaměstnanců bylo zraněno a převezeno do místní nemocnice k ošetření, uvedl mluvčí. Naše myšlenky jsou s našimi kolegy. V tuto chvíli nemáme potvrzenou příčinu. Závod, který detí sojové boby na sojový olej a bílé vločky pro výrobu sojových bílkovin, byl v pondělí mimo provoz, uvedla ADM, tedy Archer Daniel Midland. Přilehlý závod na zpracování kukuřice byl také mimo provoz, dokud nebudeme moci bezpečně obnovit provoz, uvedla společnost. Oficiální příčina výbuchu nebyla dosud potvrzena. A pojďme dál. K datu 22. výročí událostí z 11. září napsal poměrně trefný článek Paul Gray Roberts. Patří k těm, kdo díky bezpočtu důkazů dávno nevěří v oficiální verzi. Pravda zřejmě vyjde na povrch až tehdy, kdy budou od moci odstaveni ti, kdo stojí nejen v pozadí této, ale i jiných událostí, jejíž oficiální verze nemají ve skutečnosti mnoho společného. A dále již Paul Greg Roberts. Dnes si připomínáme 22. výročí útoků na Světové obchodní centrum a Pentagon, známých jako 11. září. Po 11. září vyrostla generace 22-letých, kterým tato událost nejspíš nic neříká. Dozvědí se, že to byl útok na Ameriku jako japonský útok na Pearl Harbor, a 11. září odejde do historie. Je nepravděpodobné, že by se někdo mladší 40 let zapojil do 11. září. Dnešnímu 40-letému člověku bylo v roce 2001 18 let. A pravděpodobně by zavrhl obavy z 11. září jako konspirační teorie. Dnešní mládež spíše pochoduje na podporu sexuální perverze, než aby zvažovala původ a účel útoku z 11. září. V průběhu let jsem informoval o hromadících se důkazech předložených vědci, architekty a inženýry opravdě Richarda Gage e o 11. září. Dokud ho organizace, kterou založil, na žádost vlády nesesadila, čímž organizaci účinně zničil. Ale pro mě bylo důkazem toho, že 11. září šlo o interní práci, vždy skutečnost, že nikdo ve vládě a bezpečnostních agenturách nebyl nikdy hnán k odpovědnosti za nejhorší ponížení, jaké kdy bylo uštědřeno domnělé velmoci. Místo toho trvalo rok, než Bílý dům vůbec souhlasil s oficiálním utajováním ze strany komise 11. Ro. září, další z dlouhé řády komisí, jako je Vorenova komise, které potvrzují oficiální příběh. Pokud by několik mladých saudských Arabů skutečně prorazilo celý národní bezpečnostní aparát Spojených států, Bílým domem by se ozvalo pobouření a hlavy by padaly. Neokonzervativci právě volali po novém Pearl Harboru, aby mohli zahájit své vyhlazovací války proti nepřátelům Izraele na Blízkém východě. Okamžitě obvinili z 11. září muslimské teroristy a zahájili své invaze, které se zastavily, až když Rusko zabránilo neokonzervativcům svrhnout Sýrii. Takže je celkem jasné, kdo je zodpovědný za 11. září a proč. Mnoho Američanů dnes ví, co se skutečně stalo, ale vláda to nikdy nepřizná. Potrvá desetiletí, než pravda vyjde najevo a do té doby budou všichni, kterých se tato událost týká mrtví a událost se stane prastarou historií. Je ironí, že prezident Trump je na lavici obžalovaných kvůli spochybňování voleb, zatímco Dick Cheney a neokonzervativci a kurevská média, která je kryla, Nikdy nečelili jedinému obvinění. A teď tu mám Janu Markovou. Danuše Nerudová, kandidátka na cokoliv, jako kapitola sama pro sebe a pomsta pro všechny kolem. Danuši Nerudovou si pamatuju z prezidentské kampaně jako kandidátku, která byla nadějná do doby, než začala mluvit. Za stěžejní považuji asi tři momenty. První, když se rozhodla zlikvidovat Čínu pomocí zákazu vývozů našich neexistujících čipů do této azijské země. Druhá, když postavila kampaň na rovnoprávnosti a feminismu, a při první příležitosti ufňukaně lkala, když ji smázl Petr Pavel s tím, že se to přece ženě nedělá, že takhle se může chovat k nějakému chlapovi a ne k dámě. A třetí, že to projela ne proto, že na to prostě nemá, ale protože je krásná a mladá a každý to závidí. Naše oddechnutí z toho, že tato ženština zmizí z hledáčku progresivistických piaristů, bylo ovšem dočasné a bláhově naivní. Poprvé jsem se zděsila v moment, kdy jsem mi zahlédla na slavné tiskovce pod názvem za 5 minut 12 o úsporném vládním balíčku. Po protření očí a ubezpečení se ostatními sledovateli, že skutečně nevidím špatně, ji jsem nechápala, co tam dělá, ale to asi nikdo a vůbec se nedivím válkovi, že celou dobu hrál na monitoru tanky a všem nám tím ukázal, jak moc vážně tuto expertní expertku berou. Teď se paní Nerudová opět rozhodla kariérně posunout a kandidovat do europarlamentu. Opět udělala onu standardní chybku a promluvila tentokrát o tom, že kdyby měl sestavovat vládu, úplně klidně by se z Bruselu vrátila zpátky. Myslím, že Danča zapomněla, že už nejde kampaň na prezidentku, ale na řadovou europoslankyni. To jí to fakt ten Jakuša nemohl zase napsat na tahák. Ale možná to myslela tak, že ji můžeme zvolit a ona se pak na to vykašle, když jí někdo nabídne něco lepšího. Není čas ztrácet čas. Znáte to. Zvláště, když mladý a krásný není člověk věčně, že? Kdyby ovšem náhodou nevyšel ten prezidentský návrat, uvažuje paní Nerudová i o tom, že by byla eurokomisařkou za Českou republiku. A jde na to opět fikaně. Sice by podle vládní zákulisní šuškandy měl být hlavním kandidátem na tento post minister průmyslu Síkela – ale ten by měl mít podle genderových pravidel přece ženskou protikandidátku. A víte proč? Protože i budoucí předsedkyně či předseda Evropské komise bude jistojistě vybírat tak, aby měl komisi genderově vyváženou. A když mu to nebude úplně vycházet, tak si zkrátka řekne, aby mi to genderově vyšlo, budu z České republiky potřebovat eurokomisařku. Vyberu si tedy ženu a síkela bude mít po žižalkách i po teplém křesle. Takže takhle se to vážení dělá. A na rozdíl od řadového europoslance, který navzdory předvolebním řečičkám ve finále neovlivní za ty peníze vůbec nic, eurokomisař už může komukoli, včetně České republiky a nám všem, pěkně zavařit. Stačí si vzpomenout na Jourovou a její potírání svobody čehokoliv hlavně slova. A protože hlavním cílem stanu je to, že se chce odlišit od oportunismu, alibismu a čecháčkovského přístupu a prosadit pro evropskou racionální politiku v bezpečnosti, strategické soběstačnosti, ochraně klimatu a přijetí eura, máme se na co těšit. Přesně v duchu hesla a nakonec nám budou vládnout pomocí kvót ti nejneschopnější z nás. Také máte pocit, že muži, opravdoví muži, mizí? Tak si poslechněte komentář ze zvědavce, který vám tento jev osvětlí. Virtuální realita a úpadek mužů. Právě jsem dočetl knihu Odpojený muž od známého psychologa Filipa Zimbarda. Autor nám na základě mnoha výzkumů sděluje, že v západní civilizaci dochází k bezprecedentnímu úpadku mladých mužů, kteří se cítí rozčarováni, nic už jim nestojí za námahu a místo toho, aby se aktivně zapojovali do života, tráví nepřiměřené množství času hraním počítačových her a sledováním porna, nezřídka utíkají i k drogám. K údajům z této studie bych rád přidal i pár vlastních postřehů. Philip Zimbardo, narozený v roce 1933, v minulosti proslul zejména jako koordinátor tzv. Stanfordského vězeňského experimentu, který spočíval v tom, že dobrovolníky uzavřeli do uměle vytvořeného vězení, kde jim přidělili role dozorců a vězňů a sledovali jejich chování. Účastníci se do svých rolí natolik vžili a jako dozorci se chovali natolik krutě, že experiment musel být předčasně ukončen. Kniha Odpojený muž, která vyšla v roce 2015, je rovněž převratná, zanechává v čtenáři otřesný dojem a bije na poplach. Jevy, které Zimbardo popisuje, jsou aktuální i v naší zemi. I u nás najdeme rekordní počet mladých mužů, kteří pohořeli ve škole neumí to s dívkami, trpí nějakou emoční poruchou, mají jen málo skutečných přátel. Mladíci se dnes nenamáhají odstěhovat od svých rodičů, nestojí o řidičský průkaz, v poměru k ženám mezi nimi klesá počet vysokoškoláků. Na večírcích se mačkají kolem počítačů a videoher, než aby si s někým povídali, a místo balení holek se ve svém volném čase ukájejí s pornoherečkami. Zimbardova průzkumu se zúčastnilo na 20 tisíc lidí, z toho bylo 76% mužů, více než polovina z nich ve věku mezi 18 a 34 roky. Podle odhadů věnuje průměrná mládež před dosažením 21 let přibližně 10 000 hodin hraním na počítači. Pro porovnání, aby průměrný student získal bakalářský titul, zabere mu to úsilí cirka 4800 hodin. Muži hrám mnohem snadněji podléhají a ruský badatel Budníkov analyzoval sklony k závislosti na počítačových hrách a zjistil, že dívky lehce převládají ve skupině středního věku, zatímco ve skupině s rizikovostí vysokou je chlapců třikrát víc než dívek, respektive 26% chlapců oproti 8% dívek. Tato závislost způsobí řadu dalších problémů. Když se podíváte na to, proč mladí muži hrají videohry a sledují porno, hledáte, že tyto faktory jsou jak příznaky, tak i příčinami jejich celkového úpadku. Jde o reciproční kauzalitu, kdy určitá osoba sleduje obrovské množství porna a hraje počítačové hry, čímž se u ní zvětšují a rozvíjejí sociální, sexuální a motivační problémy, které ji zpětně vedou ke hrám a pornu. Autoři vysvětlují, proč umělý svět počítačů představuje tak silné pokušení a vede k závislosti. Knihy a filmy mohou čtenáře nebo diváka také pomyslně přenést do jiného světa, ale nedokážou nabídnout stejné uspokojení či pocit z úspěchu, jaký může člověk zažít, když se ocitne v gaminozovaném virtuálním světě. Navíc jsou zdroje virtuální stimulace nyní absolutně všudy přítomné a internet, televize a počítačové hry a porno. Jsou k dispozici 24 hodin denně na nejrůznějších elektronických vymoženostech. Digitální svět neklade na objevitele žádné zvláštní nároky, poskytuje jim značné uspokojení, oklešťuje jejich společenské schopnosti a rozmělňuje jejich potřebu uplatnit se ve skutečném světě. Nejlépe to ukazují výpovědi samotných uživatelů. V porovnání s okamžitým uspokojením v pornu a na počítačových hrách ztrácí každá jiná snaha, ať už jsou to holky, cvičení nebo škola, na atraktivitě. Klukům dneska stačí zmáčknout play a sednout si k televizi nebo počítači a můžou si do nekonečna užívat. Nabízí se jim tam tolik nejrůznějších podnětů a uspokojení, že na nic jináčího už nemají chuť. No a i kdyby přece jen do něčeho chuť měli, dají si šluka mariánky nebo si něco šlehnou a je vystaráno. Jiný mladík vypověděl, sledování porna a hraní na počítači mě úplně dostalo. Bavilo mě a plně to uspokojovalo i mou soutěživost a vnitřní potřebu dokázat si, že jsem chlap, že za něco stojím, že na sobě umím zapracovat a dovedu něčeho dosáhnout. Místo toho, abych se snažil najít si dobrou práci, starat se o rodinu a udělat něco pro společnost, mi záleželo jenom na pokrocích v onlineovce, chtěl jsem vést tým spoluhráčů a trávil jsem čas čatováním s partou, se kterou jsem se ve skutečnosti nikdy nesetkal. Autoři zmiňují dopad, jaký mají neustálé digitální stimuly na lidský mozek. Činnosti, které jsme si zvykli provozovat pravidelně, se v našem mozku zacyklí a nevytvoří pouze vzorce chování, ale způsobí také fyziologické změny neuronálních okruhů. Z výzkumu vyplývá, že mozek si již po krátké době přivykne opakovaným podnětům. Vstáhneme-li takovou podmíněnost na porno, jsou její důsledky děsivé. Stačí jen uvědomit si, jak snadno si člověk navykne reagovat na sex, který je pouhou sbírkou pixelů, může ale zároveň být světlem na konci tunelu pro ty, kteří si přejí vycvičit mozek tak, aby opět pozitivně reagoval na sexuální protějšky z masa a kostí. Příčiny tohoto úpadku, kterému podléhají zejména mladí muži, lze vysledovat v celém komplexu faktorů. Autoři se nejprve zaměřují na některé povahové rysy těchto mladíků, jako je nesmělost, znětlivost a nedostatek svědomitosti. Dále na situační faktory, k nímž patří velmi rozšířený život v neúplné rodině bez otce, snadná dostupnost vzdušujících videoher a volný přístup k internetové pornografii svou pozornost obracejí i k faktorům systémovým, jako je právní systém, který uznává práva žen, ale nezohledňuje práva mužů, dále dopad životního stylu a prostředí, jejichž vlivem se v mužském těle snižuje množství testosteronu a roste množství estrogenu, nedostatek pracovních příležitostí a úpadek školství, které nedokáže vytvářet podnětné prostředí. Osobně bych vyzvihl nešťastnou synchronicitu dvou okolností. Zatímco je stále těžší dosáhnout v reálném světě hodnotných cílů, jako je dobré zaměstnání, koupě bytu, nalezení partnerky a založení rodiny, nabízí se současně nespočet lákavých tretek a možností, jak život příjemně proflákat. Jakmile si mladý muž uvědomí, jak je to těžké se v životě prosadit a jak málo má šancí, případně poté, co získá jednu nebo více špatných zkušeností s partnerkou, hledáním práce a podobně, není divu, že rezignuje na to, aby vedl hodnotný život a začne si jen nezávazně užívat. Před lety mi na zvědavci vyšla úvaha bankéř a narkoman symptomy choroby západu. Vyjadřují ní názor, že stěžejním problémem západní kultury, z něhož vychází řada dalších potíží, je tendence nahrazovat primární a skutečné hodnoty člověka, půdu, přírodu, nahražkovou realitou knihy, televize, internet. Extrémní příklad tohoto sklonu představuje narkoman, který žije pouze pro své drogou navozené sny, jinak se nachází zcela mimo realitu ve světě ekonomik je symptomem téhož bankéř, jež reprezentuje pseudoralitu v podobě přebujelého finančního sektoru, který reálnou ekonomiku vysává a způsobuje její řadu problémů, jako byla krize v roce 2008. Mohli na tuto úvahu navázat, pak můžeme chápat současný rozklad možnosti jako další z následků tohoto kulturního zaměření. Nabízí se i odpověď, proč jsou tímto trendem a tolik výrazněji postižení muži. Ženy totiž mají ve své přirozenosti přece jen blíže k realitě prvního řádu, k životu a jeho zdrojům, člověku a mezilidským vztahům, rodině a spiritualitě. Nejsou tedy od těch skutečných hodnot tolik odpojené jako muži. Zimbardo tvrdí, že ještě není pozdě. Nabízí i cestu, různé systémové změny, které by mladým mužům pomohly vrátit se zpátky do života. Dodal bych k tomu, že každý by měl začít u sebe a dodržovat jistá pravidla, aby nepropadl virtuálnímu světu nebo jiné náhražkové realitě. Například místo čatování na netu si povídat s lidmi ze svého okolí, místo trávení volného času u počítače se jít projít do parku omezit přístup svých dětí k virtuálním lákadlům, nechat je hrát si s mobilem nebo tabletem na nejvýš hodinu denně a v přítomnosti dospělého. Občas si dopřát naprostý digitální půst. A tak dále. Na závěr se vnucuje otázka, jaká může být perspektiva vývoje společnosti, ve které muži přestali být chlapy a v níž se tak vytratil mužský prvek. Podle tradičních čínských představ je život udržován soupeřením dvou protikladných sil mužského yang a ženské jin. Ve chvíli, kdy jedna z nich dosahuje svého vrcholu a zdá se, že nad druhou převáží, začne upadat. Oslabení jednoho z obou základních principů nikdy nemůže trvat dlouho, neboť vznikne-li někde vákum, rychle se objeví něco, co prázdnotu naplní. Nedokáže li společnost svůj nosný element vygenerovat sama přijde zvenčí jako cizorodý prvek. Yang, zosobněný mužský princip, se v podobě tradiční mužské tvrdosti, agresivity, patriarchálních zákonů a válčení může vrátit a ovládnout změkčilý západní svět dříve, než se nadějeme. Další na řadě je Defense stát je tu pro nás, ne my pro něj. Takže úplně jednoduše, aby to bylo všem naprosto jasný, stát je tu pro nás, ne my pro stát. Tečka. Půlku toho, co vyděláme, podívejte se, kdy je den daňové svobody, si možná i rádi připlatíme za to, že to tady tak nějak funguje. Zdravotnictví, sociální systém, hasiči, policie, soudy. Jenže zdravotnictví, kde neseženete pediatra ani zubaře a zbytek břídilů, pardon, obvodáků, do vás nechá píchat beta verze moru. Zdravotnictví, kde se musí zbírat víčka od petek, aby se schrastili prachy na operaci pro těžce nemocnou čtyřletou holčičku. Sociální systém, kde třeba pěstouni znouze, i po duševní smrti vlastních dětí a rodičů svých vnoučat v péči musí každou chvíli absolvovat nepříjemnou návštěvu sociálních hyjen, pardon, pracovnic a splnit řadu kritérií, aby jim byla přiznána almužna, zatímco kde jaká drzá lůza, je bez debat dotována o policii a jejich praktikách, obzvláště v případě ozbrojených opic z městské policie, nemá smysl se rozepisovat, to je kapitola sama pro sebe. Pokud je člověk masochista, nebo má akutní potřebu blít a ono to nejde, jistě si na netu za pár vteřin najde dostatečně silný matroš. A soudy? To, co se tu děje, to je vlhký sen všech scénáristů absurdních dramat. A to přímo na nejvyšších místech, na ústavním soudu. Nějaká pravidla a systém potřebujeme a to se dá třeba i se skřípěním zubů zkousnout. Někdo chce být jen tupě řízená ovce, někdo chce víc jistot a obětuje trochu tý svý svobody. Někdo se stará sám o sebe, nic po státu nechce, ale chápe, že ne každý to tak jako třeba já má. Ale ve všech případech pořád platí, že stát je za naše peníze v našich službách. A nic na tom nezmění smutný fakt, že jsou zrovna u moci demo dementi, jako blištivý Péťa, vylízaná má P a nebo ten vykulený kok tečka Všichni s notama z Aspenu Bruselu. O štramáckým STBákovi na hradě nebo o tom druhým v záloze ani nemluvě. Národ si po masírce lží dnes, hovínkách CZ nebo ČT, za kterou si brzo dost zásadně připlatí, vybral tuhle partičku vlasti kterým z bruselský prdele, ano, čumí až sotva jen paty. Oproti 107 mám údajně o 34 víc, ale asi je to málo, nep nedokážu pochopit, kam jsme se to dostali. Pokud bylo Bruselem, USA, Ruskem nebo kýmkoliv jiným zadané téma scénáře udělat co nejabsurdnější grotesku bez špetky rozumu, tohle rozhodně nemá chybu a tleskám. Vážně dokonalé. Jen mě děsí, že v tom žiju a vychovávám malé děti. Ještě v pro upřesnění zopakuji to, proč tady máme stát. Je tu pro nás, ne my pro něj. Mimochodem, 16. září půjdu na Václavák, nebo spíš pojedu 200 km z principu. O Reichlovi nemám žádné velké iluze ani v dobrém, ani ve zlém. V podstatě to člověka neznám, ale pro začátek se mi jeví dobré spojit síly s nepřítelem mého nepřítele, který v tom má navíc trochu praxe. Podkopat našeho nepřítele, v tlupě zatáhnout za brzdu, dokud je ještě nějaká naděje že pak bude možné vydat se jinou cestou, ne touto do pěti Armagedonu. A jestli někomu připadne, že jeho cirka 0,2 desetiny 2 čtverečního zabraného prostoru Václaváku je k hovnu, ať si políbí a užije si to, co ho v následujících letech čeká. Bylo mi deset, když se cinkalo. Pamatuji si to do detailů, přišel jsem z pioníra, a rodiče v obýváku přikovaní k bedně. Tam banda lidí na Václaváku s klíčema netušil jsem, která páčka a bylo mi to celkem fuk, jen se pak nesměl říkat soudružko, ale paní učitelko. Habadjura. Věděl jsem a i dnes vím kulový, jenže se cinkalo za hentu svobodu. A vycinkalo se tohle. Kariérní komouši ve všech funkcích, nejdražší energie na světě, drahé a nekvalitní potraviny, podřadní vazalové Německa, USA, žumpa Evropy s diktátem Bruselu. Zkuste vycinkat něco jiného, bude mě to stát prachy a čas, jakožto OSVČ mi nikdo nic nedá, jedu za svý. Žádný sorošovský, pardon, odborářský all-inclusive výlet. Pardon, demonstrace. Zcela jistě budu kapka v moři a vládnoucí jelita se tomu vytlemí, ale budu mít pak právo nadávat. Kdo tam nebude, bude mít právo tak akorát držet hubu a krok. Takže na závěr ještě jednou, opakování je matka moudrosti. Stát je tu pro nás, ne my pro něj. Nevím, jak komu. Ale mně se nad článkem, který vyšel na Natural News a jehož autorem je Ethan Huff, udělalo mírně nevolno. No poslechněte si to. Nejdřív brouci, teď kanibalismus. Vědec tvrdí, že lidé musí jíst jiné lidi, aby bojovali proti změně klimatu. Profesor Magnum Sederland, který pracuje na Stockholmské ekonomické škole ve Švédsku, onehdy v televizi tvrdil, že lidstvo se musí probudit k myšlence kanibalismu jako řešení klimatických změn. Lidské maso, tvrdí Sederland, je mnohem udržitelnější než maso a mléčné výrobky, pokud jde o uspokojení výživových potřeb člověka, zejména pokud by v budoucnu kvůli globálnímu oteplování normální potraviny ubývaly. V uvozovkách rozhovory o pojídání lidského masa můžeme destigmatizovat tuto myšlenku, tvrdí Sederland který věří, že široká veřejnost může a měla by být přiměna ke kanibalismu nebo k tomu, co označuje jako správné rozhodnutí týkající se strany. Když byl Sederland na nedávném gastrosamitu dotázán, zda by se osobně rozhodl jíst lidské maso, odpověděl, že je tomu otevřený. Tvrdil také, že asi 10 jeho publika je také otevřeno ochutnat lidské maso. Trochu váhám, ale abych nevypadal příliš konzervativně, musím říci, že byl bych otevřený tomu, abych to alespoň ochutnal, řekl švédské televizi TV4. Katy Perry říká, že lidské maso je absolutně nejlepší a je super zdravé a dobré pro nás. Během panelu dokážete si představit, že byste jedli lidské maso na kterém vystoupil, Sederland také prosazoval stále populárnější globalistickou agendu pojídání brouků a prohlásil, že lidé se musí naučit jíst hmyz místo masa, protože a tak dále důvody. Sederland také navrhl, aby lidé své mrtvé domácí mazlíčky raději rozřezali a upekli, než aby je zakopali do země nebo spopelnili kvůli globálnímu oteplování. Popová zpěvačka Katy Perry mimochodem také věří, že kanibalismus je pro lidstvo cestou vpřed. Nedávno prohlásila, že lidské maso je nejlepší a že kanibalismus dostal špatnou pověst. Kanibalismus je mnohem populárnější, než si možná myslíte, naznačila Perry a dodala, že tolik lidí v Hollywoodu vám řekne, že lidské maso je nejlepší, absolutně nejlepší maso na světě. Perry, která byla vychována v nábožensky založené rodině, dále kritizovala odpůrce kanibalismu, včetně háklivých křesťanů a jejich pokryteckých cností a morálky. Podle Perryové, která je zřejmě sama kanibalkou, je lidské maso super zdravé a prospěšné. Dalším zastáncem a propagátorem kanibalismu je denník New York Times – který v posledních letech uveřejnil řadu článků, jejichž cílem je destigmatizovat konzumaci lidského masa s tím, že má svůj čas a místo a tím časem je zřejmě právě teď. Takovou zjevnou propagaci zla těžko snášejí i mnozí levičáci, o čemž svědčí příval negativních reakcí, které se Timesům dostalo na Twitteru notoricky známé krajně levicové sociální síti. Už od 20. let minulého století víme, že kanibalismus způsobuje nemoc šílených krav, napsal někdo, kdo čte Newspunch. To platí pro kanibalismus na většině míst, neli na všech. Pokud kráva jí kravské maso, nakonec dostane nemoc šílených krav, neboli prionovou chorobu nebo Kreutzfeldt-Jakobovu nemoc. Zřejmě existuje několik variant, ale všechny jsou v podstatě stejné. Ničí vám mozek a dělá z vás blázny. Kuru je také varianta. Tady si dovolím malou poznámku na vysvětlenou, co je to kuru. To je prionové onemocnění patřící do skupiny transmisivních spongiformních encefalopatí, vyskytující se u příslušníků kmene Fore na Nové Gvíny, jako důsledek rituálního kanibalismu, v tomto případě se konkrétně jedná o pojídání mozku zemřelých osob, nejčastěji předků. To je konec poznámky. Můžete se dočíst, že Kreutz-Jakobova nemoc nesouvisí s nemocí šílených krav, ale to pochází od další agentury, která lže skrz na skrz. Je to známo už velmi dlouho a tato informace pochází od virologa, který má za sebou 55 let výzkumu a pracoval v oblasti veřejného zdraví s vědcem, který získal Nobelovou cenu. Krojc Jakobova nemoc vás může zabít do jednoho roku, zatímco některé varianty trvají mnohem déle. Elity již delší dobu podporují kanibalismus. K tomu musím něco málo dodat. Tento svět už naprosto zešílel, a další Overtonovo okno je pootevřeno. V předchozím byla zmíněna nemoc šílených krav. Ano, jenom v hlavách šílených samic tura domácího se může něco takového vylíhnout. Já to celé uzavřu takto. Takže elity již delší dobu podporují kanibalismus. To jsem tedy zvědavý, kdy se dočteme že Gates sežral Rothschilda a jako zákusek si dal soroše, čímž zachránil planetu. Co by to bylo za monitor, kdyby v něm chyběl komentář Jindřicha Kulhavého? Jsou všem pro smích. Pěti koalice sama sebe dostala do hodné situace. Před volbami se tato nehomogenní parta pomocí Rycheckého pospojovala do jakéhosi útvaru, který převzal moc. 108 křesel mu ve sněmovně zajišťuje solidní převahu a zajišťuje neomezenou moc, nicméně ztráta ohromného množství voličů je zjevná. Přesvědčit nás o tom mohou blížící se volby do Evropského parlamentu. Pokud by kandidáti vládního seskupení dostali třeba i jen třetinu hlasů, bylo by to fiasko českého národa a ukázka toho, že není schopný vnímat zločinostnějšího režimu. V tu chvíli by bylo oprávněné prohlásit, že jsme národ idiotů na všech možných a dostupných sociálních sítích, ale i v MHD či v hospodách již lidé o vládě Petra Fialy hovoří s despektem a o největší hlupačku politické scény soupeří Adamová Pekarová s Němcovou, Černochovou, Lančádlovou a Richterovou. Ještě nikdy jim tak zdatně v zóně idiotských projevů a názorů nesekundovali muži. Staniura, Jurečka, Síkela, Rakušan, Lipavský, Válek a samotný Fiala svými řečnickými eskapádami přesvědčují občany denně o tom, že političtí a ekonomičtí amatéři ve vládním seskupení značně převažují. Bartoš už je úplný unikát a pokud nás má toto reprezentovat, je logické, že nás každý ignoruje. Nutno konstatovat, že poradní mohutné týmy také zrovna nepřekypují sociálním cítěním a nad rozumem a matematikou výrazně převažuje ideologie. Samozřejmě už ze své podstaty závadná. Když už jsme u těch počtů, Fiala i Staniura mají zásadní nedostatky již v těch jednoduchých kupeckých, takže makroekonomika je naprosto mimo jejich chápání. Možná se vám zdá, že dosavadní text je souborem urážek státní mašinérie. Opak je pravdou. Působení současné skvadry je tragické. O úrovni ekonomických výsledků už pochybují jen chroničtí optimisté a eurohujeři a inflace, vysoké ceny čehokoliv, snižování kupní síly obyvatelstva a životní úrovně většiny obyvatelů, to jsou prostě fakta stejně, jako extrémně drahá elektřina, plyn a v neposlední řadě mnohokrát daněné pohoné hmoty. A přidáme-li ukázkovou naivitu spojenou s modržlutým šílenstvím, projeveným podporou skorumpované, válečné ukrajinské mašinérie, Nenávistné projevy vůči Rusku, převyšující svou intenzitou všechny ostatní státy, či bratříčkování se Tajvanem na úkor dobrých vztahů s Čínou, jsme ideálním exemplářem ideologicky zmanipulované země. Obrovským pomocníkem Petra Fialy jsou média. Máme tu pár totalitních nástrojů českou televizi, český rozhlas. Které budou odměňovány za svou eurounijní a pro americkou lojalitu zvýšenými dotacemi, plynoucími z nových koncesionářských poplatků. Systém jejich rozšíření už je zahranou všeho pochopitelného a jde o další vydírání jak občanů, tak i mnohonásobně firm. Platba za každý přístroj, tedy počítač, přijímač či moderní mobilní telefon, je nejen zločinem, ale i trestem za pokrok. Dá se říci, že se ve Strakovce zbláznili a lze předpokládat obrovské rebelie, včetně nově povinných. Vše pro lživou propagandu podporující pěti koalici a evropský liberalismus. Tak vypadá podpora veřejnoprávních médií, jenže to není vše. Obsahově stejný a systematický obsah má práce redaktorů na seznamu, jakémsi Fórum 24 a plno dalších velikostí různých médií. Dále tu máme věčné eurounionisty typu Cempera, Pribáněho, Bezpáteřního Haška a přebujelý politický neziskový sektor plný lehkoživků. To vše tvoří kostru Fialova chápání světa a slouží mu to k jeho přežití ve funkci premiéra. Běžní občané volící koalice zpočátku doufali ve změnu k lepšímu, tedy ti naivní, poté začali pochybovat, později se divit a nyní už se při každé nové informaci či výsledku práce vlády jen usmějí. Při pohledu do své peněženky křečovitě, ale už konečně pochopili, že protibabišismus, nenávist k Rusku a k Číně a ukrajinizace České republiky nejsou vládním programem mířícím k prosperitě země. Evropská unie je zárukou návratu jisté totality a nikoli združením svobodných států, majících právo rozhodovat o sobě a o své politice i ekonomice. Fiala a Spol jsou představiteli zaprodané a různými způsoby skorumpované vrstvy žijící ze špatně nastaveného systému. Bohužel pro ně nejsou navíc dobrými politiky ani lidmi a evidentně jsou už k smíchu. Jejich neschopnost nastavila novou úroveň, proti které byl Milouš jakéž diletant. 108. většina jim dává neomezenou moc. Ta však není věčná a měli by pikat za to, jak nás ožebračili, celosvětově znemožnili a zadlužili. Kdo ale přijde po nich? Rychle se domluvme a připravme se na to. Já to jen doplním. Čeština je krásná řeč, která navíc zná stupňování. První stupeň se nazývá pozitiv, druhý komparativ a třetí superlativ pokud je význam druhého či třetího stupně absolutní tedy neslouží ke srovnání označuje se také jako elativ výjimečně se v některých jazycích objevuje i čtvrtý stupeň ekvativ u nás je několik příkladů kde onen čtvrtý stupeň ekvativ existuje také uvedu příklad blbý blbější nejblbější a česká vláda Hatle ze díry, vystrekuje kníry. Tahle dětská říkanka mi vytanula na mysli, když jsem zaznamenal, že z nějaké díry vylezla Danuše Nerudova. Dnes už jsem jí tu jednou měl, ale když ona je taková mladá a hezká, tak si to musíme zopakovat. Je tu dnešní předposlední komentář, jehož autorem ještě pán cháp. Masaryková reinkarnace Danuše Nerudová. Velký státník, který aby složil vládu, složí i mandát, novou hymnu, složí i kupu uhlí. Mladá, pohledná, ambiciózní, Ferda Mravenec naší doby, podobní prodejce doktorátů z Mendelovy univerzity v Brně, ta, která netuší, kolik je pohlaví, ta, která u testů nahlíží do taháku, aby byla ta nejlepší, protože ona je nejlepší. A na dotaz, co to jako paní profesorko mělo být, tvrdí, že nic, že má odpovědi v hlavě. A když se jí na ně někdo zeptá, ona ty informace neví. Prostě neví, protože je to Danuše Nerudová. Marketingová pastička, která jsou ambiciozní touhou po politickém postu Huntu, je i ten nevelký zbytek hodnoty politiky jako řemesla. V co se změnila naše politika, když je možné, že se Danuše Nerudová ocitne v čele kandidátky nemarginální politické strany, která má velkou pravděpodobnost svou kandidátku na kýžený post prosadit? A jak chápeme Evropskou unii, když máme potřebu do ní vysílat prakticky jen neskušené, ale zanícené ideologii? Prodává v politice líbivá tvářička jako u nějaké firmy na make-up? Ctíme ještě vůbec hodnotu politiky? Nepřejmenujeme volby do Evropského parlamentu na mis Evropského parlamentu, kde se bude víc hodnotit prdílka a stehínko než politická i lidská vyzrálost člověka? a udělá Danuše promenádu v plavkách. A kdyby jí to zajistilo post Evropském parlamentu, tak ji jinak než v plavkách neuvidíme. Pro server Respekt Danuše Nerudová přiznala, že je připravena, až bude zvolena do Evropského parlamentu, přispěchat republice na pomoc a sestavit vládu, protože proto ji nejspíš prozřetelnost stvořila, aby zachránila naši zemi před námi samotnými něco jako blaničtí rytíři v sukních. Až bude zemi nejhůř, Danuše přijede. Co na tom, že by sestavovala vládu bez mandátu? Co na tom, že u nás fungují principy demokracie? Sebestřednost a zboštění vlastního ega to pro politickou funkci stačí. Danuše by se pro nás nevděčníky obětovala. Až tady všichni budou bezradně bloumat, ona se stoupí z Bruselu a zaplaví nás svou moudrostí nesmíří se ani s ničím menším, než je eurokomisařka. Masařka Jourová brzy půjde od válu, kdo jiný by jí měl zastoupit než právě Danuše. To naše synonymum pro sáníky v létě. Prý by to i genderově sedělo. Danuše je podle posledního sčítání lidu, bytů a praček žena a je potřeba na základě genderových kvót dosadit na sesličku právě ji. Kvalifikace ženy stačí fanatismus je příjemný bonus. Její kandidaturu předseda stan a Gruppenführer und Generalleutnant der Policei Vít ocenil slovy. Může nám pomoct vybudovat přesvědčivou, sebevědomou evropskou kandidátku lidí, kteří mají ambici spoluurčovat budoucnost Evropy, ne si přihrávat malou domů, nebo si z EU udělat strašáka pro sbírání falešně národoveckých bodů. Poslechli jsem si podcast pro evropského servu EURAACTIV s Filipem Lukášem, konzultantem v oblasti digitální politiky EU. Ten řekl, že byl až překvapený, jak moc se v mocenských strukturách EU kope za vlastní zemi a za národní zájmy. Ona malá domů Gruppenführera Rakušana je běžná politika zemí EU. Tak se totiž prosazují všechny země, jen u nás je prosazování zájmu České republiky sprostá nadávka. Českou republiku nejlépe rozpustit v beztvaré mase evropských mocenských struktur. Proto je beztvará, ale mladá a pohledná Danuše perfektní. I Danuše je nekritická eurofederalistka jako Brno. Dělat propast mezi evropskou a národní politikou je velká chyba a role dítěte, které hází hlínou a šoupe nohama, Česku opravdu nesluší. Tento narrativ je potřeba změnit a posunout se zase o krok dál. A děti, na ty nerudová, cílí především. Chce chytit mladé a neklidné na své oddojené mládí i pohlednost. Zároveň je na čase otevřít EU i mladým lidem. Ano, teď se obracím speciálně na vás. Vy jste naší nadějí a já chci pomoci dostat váš hlas do Evropy. Otevřít ji novým nápadům, vaší energii i tématům. Záleží mi na vás a jste mi velkou inspirací. Přeji si, abyste Evropu vnímali jako šanci ke splnění vašich snů. Napsala na svůj Facebook. A to i poté, co v pořadu Standa Show netušila, vážně netušila, kolik je na světě pohlaví. Dvě, tři, čtyři, neví, Danuše neví. Má v tom bordel. I ministrní by uměla být, Kdybych byla ministrině financí, nabídla bych českým i zahraničním investorům takové podmínky, že by u nás znovu chtěli investovat žádné dotace na toustový chleba, ale peníze do firm s přidanou hodnotou moderních technologií, umělé inteligence, továren na čipy či autobaterie i startupů, rozděla kouzelný kolovrátek prázdných frází a mámivého marketingu Danuše na svém Facebooku. Nejde jí nemilovat. Pro i dnes Danuše zase pravila, že Green Deal a uprchlické vlny jsou pro nás příležitostí. Problémy nevidí, vidí jen zápal, soudružský upřímný. My si tu pětiletku imperialismem rozvracet nedáme, díjí strůnu své egomaniakální osobnosti. Po prohraných volbách na post státu jí 31. ledna přišel s kyticí poděkovat Ivan Bartoš, hlava Pirátské kocápky. Nepoděkovali za to, že prohrála, ale za její nasazení a za témata, která v kampani zvedla. No, svůj k svému. Třeba jen prodej doktorantských titulů na Mendelově univerzitě, který se děl, když Danuše univerzitě dělala pomyšlení z vedoucího místečka. Kdybychom žili v právním státě, usiluje teď Danuše o palandu u okýnka v kriminálu nikoli o post v Evropském parlamentu. Ale nežijeme v právním státě. Žijeme v České republice, kde se měří metrem vždy každému jinak. Prostě naše justice, ruská ruleta, která by nás měla všechny budit v noci hrůzou. Nebudí, už jsme si zvykli. Milí voliči stanu, volte farského, Je to sice řádně postižený eurofederalista, ale alespoň politik, který má politické jednání zažrané pod kůží. Na druhém místě kandidátky uvidíte mladou a pohlednou Danuši Nerudovou. A tady uplatněte princip voleb do českého parlamentu, kdy jste moudře vykříškovali Piráty až téměř mimo parlament. Udělejte to i z Danuší. Ona do politiky prostě nepatří. Je to jen ambiciozní, ale jinak úplně prázdná osoba. Taková ta osoba, která má pocit, že jí toho svět opravdu hodně dluží, aniž by světu kdykoliv předala jakoukoliv hodnotu. Ostatně to samé můžeme skonstatovat u vládní TOP 09, která slibuje, že do boje o senátorské křeslo vyšle rozumově nesmělého Dominika Haška. Další mediální tvářička, která do politiky leze jen pro tu touhu po penězích a moci a prodat se chystá svým dokonale nepolitickým fanatismem, neschopným diskuze a kompromisu. Jen mě zaráží, že Domča nebude usilovat o post v Evropském parlamentu. Je to lépe placené, nese větší prestiž i budoucnost zahrabat se v tamních strukturách na doživotí. Zkrátka klub pro elitu. A teď pozor! Úplně na závěr tu mám něco, z čeho nám všem, kteří žijí a chtějí žít v národním státě, běháme až po zádech. Dnes, 14. září 2023, proběhla v Evropském parlamentu rozprava o návrhu Parlamentarismus, evropské občanství a demokracie. V níž, a jistě i v následném hlasování, většina poslanců podpořila návrh, aby hlasovat ve volbách a být voleni, mohli být občané cizích států pouze na základě bydliště a aby mohl být ignorován protest představitelů menších států při většinovém hlasování a o mnoha dalších podobných nápadech. Proti tomu vystoupili poslanci za frakci Identita a Demokracie a konzervativní frakce, někteří lidovci a nezařazení. K tomu na půdě Evropského parlamentu vystoupil doktor Ivan David, skutečně jediný náš europoslanec, který hájí české zájmy v tom veskrze prohnilém Evropském parlamentu. A že je skutečně jediný, to si potvrdíte, pokud si pustíte CNN Primu, která v úterý uspořádala debatu našich, no údajně našich zástupců v tom spolku. Ale teď už záznam vystoupení doktora Ivana Davida na půdě Evropského parlamentu. A doufám, že vám nebude vadit poněkud nižší kvalita zvukového záznamu. Hanba tato zpráva, děkuji. Děkuji, pan David. Vážený pane předsedající, naprosto zásadně protestuji proti pokračující snaze o likvidaci vlivu členských států na jejich vnitřní záležitosti. A narušení demokratických principů, jakými jsou všeobecné, rovné a přímé volby do zastupitelských orgánů. Jde o zahraniční vměšování do voleb. Je zcela nepřijatelné, aby právo volit a být volen bylo založeno na pouhém faktu nahlášení trvalého bydliště bez ohledu na občanství státu, kde probíhají volby. Občanství, státní příslušnost je naprosto zásadní podmínkou demokratického rozhodování. Je nepřijatelné, aby o budoucnosti obce nebo země rozhodovali občané cizích zemí, kteří nesplnili podmínky získání občanství. Kolemjdoucí nebo hosté, včetně nezvaných, nesmějí rozhodovat o naší budoucnosti. Návrh, včetně prosazovaného většinového hlasování v Evropské radě, je důkazem úmyslu likvidovat zbytky svrchovanosti členských států Evropské unie. A to je od mikrofonu dnešního prodlouženého monitoru studia Kali Svobodného rádia vše. Takže se s vámi loučí a na setkání v pondělí. Ovšem, dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.